OneDrive, který je součástí školních Office 365, vám umožní sdílet soubory a složky, to znamená poskytnout je někomu dalšímu, a také spolupracovat na dokumentech v různý, ale ve stejný čas. Ke sdílení vede několik cest. Buď označíte soubor, který chcete sdílet, případně složku, klepnete na zámek, protože tady je, pro koho je to sdíleno, jestli je to vůbec sdíleno. Když je to zámek, tak k tomu souboru máte přístup pouze vy. Když je to sdílené, tak je možné se pak podívat s kým. Takže klepnu na zámek, tady se nám ukáže, že to není s nikým sdíleno. Klepni na pozvat lidi. Do horního pole napíšu buď celou e-mailovou adresu nebo aspoň část jména, příjmení, žáka, učitele, se kterým chci soubory nebo složky sdílet. Napíšu manes, vidím, že ve škole manes učitel, manes žák, pak nějaký manes, manes admin. Vyberu si jak učitele, tak i admina. Zvolím, že může upravit. Napíši text, který není povinný. Nicméně je to vhodné, aby dotyčný, komu přijde pozvánka ke sdílení, věděl, co a proč mu sdílím. Zobrazit možnostech se podívám, poslat pozvánku e-mailem, doporučuji nechat zaškrtnuté, aby dotyčný učitel žák věděl, že s ním něco sdílíš. Klepni na sdílet, tím je sdílení nastaveno. A dotyčným, například manes učitel, přijde zpráva, že manes žák mi sdílí dokument papoušci Kakadu Docs. Klepnutím na odkaz se rovnou dostanu do dokumentu. Ty už pak rovnou vidíš, že zámeček se změnil v panáčky a je to vidět, že manes admin a ještě jeden. Když se chceš podívat, komu je dokument sdílený, klepni a uvidíš, sdílí se manes žák, manes admin, manes učitel a můžeš dodatečně upravovat. Třeba manes admin chceš, aby mohl jenom zobrazit, případně ukončit sdílení. Všechny změny je potřeba uložit, poté klepni na tlačítko zavřít. Sdílení můžeš nastavit přímo i v otevřeném souboru. Toto sdílení poskytuje stejné možnosti, s jakými se seznámil před chvílí. Otevřít dokument pro možnosti úprav Word Online. Ve chvíli, kdy se kdokoliv z těch, komu si dokument nazdílel, připojí do dokumentu pro možnosti úprav, tak tobě se objeví, že manes učitel právě upravuje a zde je vidět, kdo všechno na tom dokumentu zrovna pracuje. Téměř v reálném čase vidíš, kdo všechno je zrovna připojený k tvému souboru, kdo má kde kurzor, co kde píše, kreslí, vkládá, maže. Stejně tak všichni ostatní vidí, kde ty máš kurzor a na čem zrovna pracuješ, v které části dokumentu jsi. Pro práci v týmu, tedy při real-timeové spolupráci na jednom dokumentu ve více žácích, doporučuji, abyste spolupracovali ještě například přes Skype, Hangout, případně školní link, který bude. Bez této domluvy by nebyla spolupráce v podstatě možná. Každý by mohl přidat jen to, na čem jste se domluvili. Byť to není Kakadu, nějaký obrázek tu je. Jde spíš o přiblížení možností, co vám sdílení může přinést ve škole, ve výuce a hlavně pro práci v týmech. Jakmile někomu nasdílíš celou složku, že může upravit, tak všechny dokumenty, které do té složky uložíš, bude mít dotyčný uživatel, tedy manes učitel, bude mít přístupné pro úpravy. Takže když vytvoříš třeba novou prezentaci, tak vidíš, že soubor je rovnou sdílený a manes učitel může upravovat. Všechny dokumenty, které ti někdo nasdílí, najdeš v položce sdílené se mnou. Není to tady rozstříděné do adresářů, je to tu v podstatě podle poslední změny. Ve chvíli, kdy tady máš nazděleno spoustu souborů, je v tom orientace výrazně horší. Jiný způsob, jak se dostat ke sdíleným souborům,
už je, existuje pouze z e-mailu, které by si nechával z těch pozvánek, o kterých jsme se bavili na začátku.